Tak ty Jirka je bohužel chápu, že sem přijde, on nemohl jinak než autem, jo, ale tak to ne, dneska to chápu, jo, protože taky už si chce napít třeba vesem tu kytaru a tak, ale ono to tak, i kdyby, tak stejně mi tady se moc jako nevohřál. Jirka je suchá, no. On jenom občas u toho Zdeňka, tak tři, dvakrát za rok se tak odváže. No, protože to má 20 metrů domů. No, no, právě. Tak jako, no. Já nevím, jestli ten hned za tím mikrovlnky smí? Ne, může. Kovej ne. Kovej ne. Takže normálně na talířku, jakýmkoliv. No. Můžeš dát jaký... Zlatýho. No, říká kromě zlatý obřízky, no. Nesmíš mít zlatou obřízku. Ne, máme, my nemáme, my doma nemáme. Myslím, že Dana nechce dávat zlatý talířky. Protože těch máme doma furt. A potom vlastně zlatou obřízku. No pojď k nám. A zlatou obřízku nemáte doma. Kája nemá zlatou obřízku. Já ani nevím, co to je. Kaka. Nelej si tam vodu, však nám přinese bílé víno. Čeká, je dobrá ta voda. Ta je dobrá, no. Ty jsi nepřinesla nějakou lahvičku, Dana, asi jen zapomněla říct. A řek jsi mi. No, to jsem, ale tak... A Karle, ty jsi pil víno? Já jsem trošku se dál. No a co? Nic. Bylo překvapení, že jsi byla překvapená, že už je Karlovi dobře, jako. Tak mě to... není ještě, já nejsem no, úplně, není, ale no, jako není, je mi líp, než mě bylo ráno a o večeru ani nemluvím. Jako řekl bych, že se to kulí na stranu mimo, od smrti pryč, jako. Včera to bylo k smrti. Tak protože, ale to taky ta hudba, to je největší lék. To jsou přebásněný Dylanovky křesťanem. Já bych jsem chtěl ten fléret. Ty máš ten na fukané. A to nemám vás. Strašný, to roste, to je plevel. To je jenom, to se souká prostě. Já bych mám. Ty to znáš, jo. Tak jsem se ptal Danoho a Lenky na Ivu Pazderkovou a říkal, že to je drsňačka. No jistě, ale mně se to hrozně líbilo. Ne, ono to je vtipná, jako 60, 90, 60. No počkej, ale jak já nemyslím tohle, ale jako v životě, celé nebo... Ne, motorka, totálka, jako strašně. Tak ale to by mě zase tak nepřekvapilo. Já nemluvím o její produkci, tak to jsem viděl. Já si myslím, že to je právě daný tím, že... Ale ona pozor, ona na druhou stranu je velice inteligentní, ona byla v Americe. Určitě. Umí hrozně dobře anglicky. A ale na ní je to vidět, takovým kurzem, že jakoby nějakým komunikačním něco, že ona fakt, ona je chytrá, ona není žádná, jakoby to. Tak to není. Je magorka šílená, jakoby šílená žena jako v blízkosti bejt, když to na ní přijde, tak se klidit. Ale tak nakonec, kdo nejsme, vy? To znám taky. Já teda nejsem. Co nejseš, Ivo? Ale to vlastně, no, že nejsi jako žena, Ivo. To bude, počkej, mluvuje o žena. My mluvíme o žena teď konce. To jako již fakt no, naopak, jako žena... Seč. Ne, tyhle vlastně v nový hři jsem muž. Aha. Ale jsi trošku taková žena. Počkej, a kde jsi byl žena, Ivo? Já jsem jako žena, ale... No, tak jasně, ale myslím, v hře si žádný žena... Každý může je na třetinu žena, možná někdo na polo, že... Mně se zdá, že inspektor Leroy není... Je trošku žena, ten... myslíš? Na chvilku se na tebe kávě lehne, protože nechám... Vlastně... Co na ní bylo? Takhle mluvil a nejenom udělal takový... Jo, ke mně, Ivo, no jistě, tak Ivo se rád ke mně vyne, no. Tak já už to je osvědčené tělo. No, my už jsme něco prožili. Ivo jistě samozřejmě do dneška vzpomíná. My už nemáme bílé víno. Ano, máme ještě poslední na Jiburg. Tenkrát ještě Jugoslávii. Na Pražák a už nemáme. My jsme měli pokoj ze zrcadla. Ale strka, jak se mazal krémem na opalování. Ivo, trochu lachlaní. Ivo, šujde zítra do Prahy. Ne. Pondělí, v kolik? Po třech hodinách tak jsme vyrazili, kde se namazal. Ano, ne, tak počkej, to zase jako, ne, nemůžeš tak to brát. To ale to jako kolik? Je to pravda, že takhle se mažu. Sedm. To je dobrý. Protože já nesnáším, jako bych namaštěný. Ne, já už ve 12 je, co mám, víš. Já jsem ordinuju až byl nemocný, hodně no, jsem byl malý. A v té nemocnici je vždycky celýho namastný. Úplně celýho. No, měl jsem nějaký exém. Jo, tak to se nedivím. No, a teď se na mě... Tak jsem si musel hned oblíknout to pyžamo, když jsem na to přijel. Ale škoda, že jsi přestal. Od té doby já vám k tomu neskoušel. No, škoda, že jsi přestal pít. No, jasně, tak... Nebo co jako? Že přestal bubnovat? No, počas jsem se chtěla poslat dobrý zážitky, jestli tam něco jako je, jo. Má v sobě rytmus. Já jsem to, my jsme to slyšeli všichni, že on tam sice jako do toho ťuká, ale vnitřně má tam ten rytmus. Že se snaží, jo. A že se snaží jako využít všechny ty bubny, jako že to se nevyužívají jenom... všechny ty bubny. Já vím, ale tak nehraj se domů na jednom přece. No máme, já mám třeba o jeden buben víc, než mě Ringo Starr. Ten měl jenom jeden. Ten nahoře, ten pán.
to všechno tak. Ale to prostě znát, jako, protože jsem buben lepší než... To všechno natáčí to. Ale přitom ten Ringo Starr, to všichni Jirko, jako říkají, že on pro takovou laickou veřejnost, nebo takže ho hodnotil, jakože to je... Jako to je nenápadné, to je 24 hodin.